proč si myslíš, že tady tu dobře rozehranou sérii o udržení jste nakonec ztratili? Dneska to byl asi špatný začátek v první třetině. Bohužel jsme nedokázali dát víc gólů a možná to je tím, že chvíli třeba 5 minut nám něco chybí a ten soupeř toho využije, dá nám gól nebo dva a takový ty mezery v tom našem docela dobrém výkonu. Po té psychické stránce dneska, jak jste se oklepali z těch rychlých dvou gólů? Tak snažili jsme se na to zapomenout, protože to už tak nezmění, že se to stalo. Říkali jsme si, že je dost času na toto vyrovnat a zvrátit. Snažili jsme se hrát pořád dál. Dneska jste vlastně museli do hry nasadit Blanku Škodovou. Myslím, že to nějak váš tým ovlivnilo, že za váma nestála vlastně dlouhodobá brankářská jednička, anebo to nemělo žádný vliv? Já si myslím, že to nemělo vliv. Blanka chytala výborně, všechny góly neby je její. My jsme jí tam měli víc pomoct a hodně nás podržela, takže myslím si, že to vůbec nebyl problém. V té druhé třetině tam asi jste hrála výborně. Tam možná se rozhodoval ten zápas v tom smyslu, že jste ty góly nedali. S tím trošku souhlasím, že vlastně v té druhé třetině jsme měli hodně šancí. Vlastně Švýcarky vzali si time, nemohli. Měli jsme velký tlak, škoda, jsme to nevyužili v té třetině. Nevím, jestli už nám nezbývaly síly, nebo nedokázali jsme se vytvořit tak dobrý šance jako v té druhé, ale ta druhá třetině určitě byla ta nejlepší, asi teda zlomová pro nás. Dneska vlastně jste točili nejenom už ty tři formace, zapojili jste tam i další útočnice. Pomohlo vám to, že jste třeba díl vydrželi tempo, že vám to jakoby klapalo? Těžko říct, jakoby hrát na 4 má své plusy i minusy, člověk je někdy trošku méně v tempu, když to někdo přetáhne a zase na druhou má víc sil, takže opravdu nedá se říct, že to rozhodlo na jednu na druhou stranu, někdy to pomůže, někdy ne a dneska to bylo taky na půl. No.